Čau tady lidi, já jsem Jockey LP a já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát to je nové video, tak to řeknu. A nevím ještě, jestli to bude série podle toho, jestli tam u toho bude hodně lajků a jmenuje se Mirror's Edges. Ano, je to vážně super hra. Jo, mě. Tak, chvíli počkáme, jestli toto. Už jsem něco rozehrál. Tak. Je to vážně super hra. Hop. Hop. Ovládání je snadné. Vlastně normálně. Co to? Normálně jdete. Aha, to je elektrický napětí. Normálně je to to. Ne, to jsem měl blbě. Je to ta na levé straně u LK je vlastně takovej ten pohyblivý kolečko a tím chodíte. L1 skáčete, teď říkám na PS3, jo. L1 skáčete, L2 vlastně krčíte se a R2 bijete a R1 se vlastně otáčíte a trouhelníkem vlastně to nachmatáte. Nebo já nevím, jak to říct. Aha, tudy půjdeme. Tady to vypadá slibněji. Tak, utíkáme, op, jo. Vypadá to slibněji 100%. Tak, teď se tu rozběhneme, skočíme na... A, ne, tak nemusíme motat. Dobrý. Hop. Rozběhneme se, op. Dobrý. Ale já nevím teď jak dál. A máte to, ale to nepřeskočím. Mám to zkusit? Já to teda zkusím. Prosím. Jo, já to dal. Tak to mám štěstí teda ve videu. Tak. Tak, jsme vevnitř. Co teď? Nikdo nikde? Boží. Jo. Jo, a křížkem teď vlastně otevřete i tam nějak tak ty blbosti. Jedeme nahoru. Jsem si nenapil. Prosím, otevři se. Mám strach. Tak? Jasně, chápu to. Jasně, když dám kroužek. Aha. Tak vždycky kudy mám jít? Ne, já zapomněl, že se skáče, jo, už to vím, dobrý. Dobrý. Cože, nahoru? Cože, já mám jít zpět? Já jdu tady po schodech bez tak. Jo, udělal jsem to dobře já. Lol. Rychle. Ne, můžu? Ne. To jsem nevěděl. Sakra. Už mě Jo. Ne. Rychle. Ne. Nechte mě. Díky. Jo, je to tu.
rychle, křížek, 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 rychle, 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 ne, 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 já ti dám, to je těžká hra. Dobrá. Aha, to ukončím asi. Já to chtěl teda ukončit, jako že by to pro jeden takový video, takový, abyste viděli, o co mnou stačilo, ale jim to asi nestačí. Ahoj, hoši. Jo, je dobře. Jo, já jsem když nejlepší. Oni jdou za mnou. Ne! Co tady? Most. Ne, tudy nejdem, nemůžem. Rychle, rychle. Něco tu kliknem, to je jedno. Já jdu tudy. Já nevím kudy. Dá se to rozbít? Jo, to se dá rozbít ty dvě. Tak to jsem nevěděl jako. Dělejte, dělej! Ne, ne, ne. Já myslím, že by to pro takový kratší video stačilo. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Nezapomeňte dát like, odběr či koment a uvidíme se u dalšího videa. Takže čus.